Rakousku, ale v Raku si volám a vždycky mi dává nějaké rady a sleduje to přes ČT Sport. Díky, tak ať se daří.
Thank you.
Český tým prožil nejhorší třetinu na turnaji, hodnotitý bude obránce Jakub Fivikr. Jakube, dvě chyby, dvě ztráty puku, z čeho plynuli, byli jste přemotivovaní? Já si myslím, že takovýhle ztráty puku se nemůžeme dovolit v takovém zápase. Přece jenom nemáme furt postup do semifinále, jasné. Sice jako můžeme prohrát, ale na to my vůbec nemyslíme, chceme vyhrát. A neřekl bych, že to je přemotivovaností, prostě hloupý ztráty puku, který nemůžeme udělat. Měli jste tam pak několik šancí, mimo jiné i v té přesilovce 5-3. Co jí chybělo k tomu, aby skončila gólem, protože tlak jste měli? Tak máme problémy s koncovkou celkově, jde to asi vidět. A potřebujeme prostě, aby nám tam spadlo, dostali jsme se zpět do zápasu. To 2-0, nic není ztraceno a budeme makat dál. Švédové teda ale přitvrdili, co říkáte třeba na ten zákrok na Adama Benáka? Já jsem to teda úplně přesně neviděl, ale nevím, podle mě. My se musíme soustředit na hokej, nenechat se vyprovokovat, samozřejmě nebudeme oplácet, ale taky se jim chceme dostat pod kůži, ale budeme se soustředit na hokej, ať se vrátíme zpět do zápasu. Díky, hodně štěstí.
Český tým prožil nejhorší třetinu na turnaji, hodnotit jí bude obránce Jakub Fivigr. Jakube, dvě chyby, dvě ztráty puku, z čeho plynuli, byli jste přemotivovaní? Já si myslím, že takovýhle ztráty puku se nemůžeme dovolit v takovém zápase. Přece jenom nemáme furt postup do semifinále, jasné. Sice jako můžeme prohrát, ale na to my vůbec nemyslíme, chceme vyhrát. A neřekl bych, že to je přemotivovaností, prostě hloupý ztráty puku, který nemůžeme udělat. Měli jste tam pak několik šancí, mimo jiné i v té přesilovce 5-3. Co jí chybělo k tomu, aby skončila gólem, protože tlak jste měli? Tak máme problémy s koncovkou celkově, jde to asi vidět. A potřebujeme prostě, aby nám tam spadlo, dostali jsme se zpět do zápasu. To 2-0, nic není ztraceno, budeme makat dál. Švédové teda ale přitvrdili. Co říkáte třeba na ten zákrok na Adama Benáka? Já jsem to teda úplně přesně neviděl, ale nevím, podle mě. My se potřebujeme soustředit na hokej, nenechat se vyprovokovat, samozřejmě nebudeme oplácet, ale taky se jim chceme dostat pod kůži, ale budeme se soustředit na hokej, ať se vrátíme zpět do zápasu. Díky, hodně štěstí.
Thank you.
Thank you.
na ten gol asi nepadlo, jak padlo. Tak, na to první, tak jenom ty dvě otázky, jo? Druhou třetinu bude hodnotit Maximilian Karen. Maxi, bavíme se tady hodně o koncovce, o tom, že vám nejde, co konkrétně je třeba zjednodušit hru. Teď už jsme tam měli tlak. Musíme prostě dát gól, musí nás to nakopnout. Prostě střelíme gól a už jsme zase v tom. Prostě důraz. Já jsem se právě chtěla zeptat, jak bude vypadat třetí třetina. Zda nebránit ten vlastně náskok, protože to by vám stačilo, anebo naopak se snažit právě to rozstřelit? Ne, tak určitě nebudeme jenom bránit. Chceme dát góla, chceme to nakopnout. Nesmíme si dovolit inkasovat, to je jasný, ale nejsme tady o to, abychom bránili, musíme dát góla. Díky, ať se to podaří.
Branek. Třetinu bude hodnotit Maximilian Karen. Maxi, bavíme se tady hodně o koncovce, o tom, že vám nejde, co konkrétně je třeba zjednodušit hru. Teď už jsme tam měli tlak, musíme prostě dát gól, musí nás to nakopnout. Prostě střelíme gól a už jsme zase v tom. Prostě důraz. Já jsem se právě chtěla zeptat, jak bude vypadat třetí třetina. Zda nebránit ten vlastně náskok, protože to by vám stačilo, anebo naopak se snažit právě to rozstřelit? Ne, tak určitě nebudeme jenom bránit. Chceme dát góla, chceme to nakopnout. Nesmíme si dovolit inkasovat, to je jasný, ale nejsme tady o to, abychom bránili, musíme dát góla. Díky, ať se to podaří.
Čas 46:54 pro centrální Česká. 20 Zajkos na Benedikt Zavaros. Stýn Švédská, hráč 105, Pavel Persson. Na Benedikt Zavaros, hlavní na jistý počtu. Třetí
Thank you.
vlastně u obou gólů, ale já začnu od začátku zápasu. V čem to bylo jiné? První dvě chyby Švédové vyhrávaly 2-0. Z čeho to plynulo? Z nervozity? Je to možný, že to bylo určitě z nervozity. Věděli jsme od začátku zápasu, že to máme ve svých rukách, jestli postoupíme a nebo ne. Takže jsme tam udělali nějaké chyby, musíme se z toho poučit a neopakovat to v těch dalších zápasech. To je všechno, si myslím. Bojovali jste, dřeli jste, přeci jen nestráceli jste trošku vlastně morálku, naději po těch dvou třetinách? Ne, myslím si, že jsme všichni v šatně jako si řekli, že to prostě urveme, že do toho dáme všechno v té poslední třetině. Díky bohu jsme to urvali a jsme za to neskutečně rádi. Hodně pomohly ty dvě gólové situace. Vy jste nahrával Jakubovi Fibigerovi, až šel jste vlastně bránit, clonit před Liva. Věděl jste, že tohle je ta cesta? Jo, věděli jsme to od zhruba začátku zápasu, že prostě tam musí být někdo před tím golmanem a vlastně z té situace to vyplynulo. Já jsem tam vypíchl puk jednomu ze švédských beků a nahrál jsem to Kubovi Fibigerovi na modrou a pak jsem šel před bránu a naštěstí to tam padlo. Pak ten váš gol, vy jste sjel na osu hřiště, vystřelil a bylo to prakticky jako brzo. Viděl jste, že už je načatý brankář? Nevěděl jsem, že je úplně načatý, ale chtěl jsem to vzít na sebe, cítil jsem nějakou jakoby zodpovědnost, že už to prostě někdo na sebe musí vzít. Já jsem si tam vyjel na tu osu a vystřelil jsem tam do víka a naštěstí to tam padlo. Byly to tedy nervy, ale na druhou stranu, když budeme hledat pozitiva, byla to taková ta facka, kterou třeba tým může dostat a může mu pak pomoct v tom semifinále? Určitě si myslím, že to facka byla. Budeme se z toho muset poučit a zlepšit to v dalších zápasech v tom playoff. Hrajete semifinále Hlinka Grecký kapu, jak to chutná? Je to určitě super pocit, jako dostat se do toho semifinále, ale jedeme dál a chceme hrát do medaile. Díky, ať se to podaří.